A opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem ze hry The Last Spell a nás čeká třetí noc a musíme rozmístit jednotky. Já si říkám, že bych mohl rozmístit Kušníka a tohle joudu spolu takhle sem, co? Oni budou sem, to je svinstvo. A kouzelníka a bojovníka sem. Případně sem a on může jít sem. Tady to hlídat. Uvidíme, konec. Uvidíme. Jdeme na to. A je. Tak jo. Dobrý, tady zatím nikdo nejde. Ničej mi moje překážky. OK. Tak jo, budeme se věnovat zatím tomuhle teda. Tady máme našeho skvělého kušníka, který je zase lehce mimo. No, není úplně mimo, ale... Jako jo, je mimo. Počkej, tak si popojdeme. Popojdeme maličko. Bum. Výborně, to byl krásný zásah. Tohle šmejda dorazíme, protože on má armor, vidíte to? To je potřeba taky dávat si pozor. On má 112 armoru, teď jsme mu ho zničili, jenže příští kolo tam bude zase, takže nejenom, že bude mít 31 zdraví, ale 112 armoru ještě, takže budu muset dělat extra damage, takže tohle se vyplatí teďka dorazit. Rozhodně. Bum. Můžeme popojit ještě maličko a zkusit tohle 100. A ah, doprčic, já musím až na něho, OK. Tak jo, tak uděláme takhle. Výborně. Tenhle nemá armor žádnej, tak to je dobrý. A my jsme už bez akčních bodů, takže popojdeme sem. S tebou já bych mohl pravděpodobně udělat asi to tvoje velký kouzlo, to tvoje hromadný kouzlo. Zkusíme sejmout tohodle. Tyhle ty to nesejme, ale zraní minimálně. Aspoň, tak uvidíme. Bum, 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 bum. OK, nesejmu to vůbec nikoho, to je tragický. Můžeme to udělat znovu to kouzlo, ale to by přijde trochu jako plejtvání možná, ne? Ale zase zabiju 4. Možná mi to nepřijde jako plejtvání. Nejsem si jistý. A můžeme předat akci tobě, ale tohle dorazíme sami. No, možná ne, máme 49 až 70, to není jistý, že ho dorazíme. OK, tak já předávám akci tobě. Je to na tobě, kámo. Sejmi ho. OK, nope. Dobrá. Pět políček. Ježiš, jemu se rozpojuje hlava tomuhle. Wow, nice. To má propagation, že jo? No jasně, OK. Tak, no a já když půjdu sem a udělám tohle a stáhnu se zpátky, tak ten ke mně dojde teda, tenhle ten parchant. Tenhle taky, ten dojde všude tak nějak. No, dojde, když ho sejmu, tak ne. Fireball asi nemá smysl ještě, ten chce využít všechny. Maximum poškození, OK. Mám dvě akce ještě, dobrá. Dorazíme a zkusíme zabít i tohodle. Ty krása, dobře no. Má paniku ale, jasně, takže se mu zmenšil pohyb, takže k nám už nedojde. Ideál. Značka ideál, ty máš spoustu akcí, ale dáme ti ještě tohle, boom. Konec, jasně, děkuju. Bordelně. Tady by bylo docela ideální zajít až sem a dát tam ten hammer, ale to bych se připravil o veškerý pohyb, to by zase tak jako ideální nebylo. Přemýšlím, jestli na ně použít už lightning strike. Na tohle nejsilnějšího. Zkusíme to, uvidíme. Wow, to nebylo tak úžasný, jak jsem si představoval. Nevadí, dáme tohle. Mělo zabít velkou část z nich, posuneme se sem, dáme tohle, ano, dorazíme tohle.
Ježiš, to je krásný. A tenhle dělá větší damage. Tenhle ale se může víc hejbat. Já mám 4 pohyb. 2 pohyb sem a 2 pohyb tam. Tenhle mě nesejme. OK, boom. Tá, do prčic. OK. Ještě jeden akční bod máme. Doražo. Tak a stáhni se. Tenhle k nám nedojde, tahle jo, ale o tu se postará. Já jsem mohl dát ještě to Weakening Touch teda. O tu se postará tahle. Tak nám už taky nedojde. Výborně. Nikdo k nám nedojde teďka. Já se ještě potřebuji podívat, tady nechodí zatím, dobrý. OK. Máme poslední akci, tak dorazíme tuhle asi. Tak. Ty nemáš akci už žádnou, výborně, tady jsme skončili. Tak, teď tady, tady to bude horší. Náš kušník může použít tady... Je možnost zasáhnout více než 3? Vypadá, že ne. Přemýšlím, že to použiju na ně. Výborně, to bylo krásný. Kolik máte zdraví? 70, 95. Teoreticky tohle, to tvé kouzlo by je mohlo dorazit. Zkusíme to. S tím, že to dáme ještě na tebe. A na tebe. Wow, to je tak absolutně neefektivní záležitost. Až je mi z toho špatně. Tohle potřebujeme sejmout asi. Ten je opancéřovaný sviňák. Zkusíme dorazit, nebo co uděláme? Ježišmada, tak tohle dorazíme. OK. V podstatě nikdo k nám nedojde, jenom k těm hradbám, bohužel. Tak. OK, tady nám jdou víc. Tady to vypadá, oh wow, to je nová vlna vlastně. To taky může být, ale tady se nám hezky seřadili. Musíme teda popojit trošku dál. Boom. Jaj. To nevadí, protože máme tohle krásné kouzlo. A uděláme bum, bum, bum a bum. Tím my dorazíme všechny. Ano. Pak můžeme popojit. Chceme popojit? Ty bláho, když popojdu, 4, 2 polička mi zbývají. Tady to pěkně naprt, ale tady se k tomu vrátím za chvilku. teď se mi to nechce řešit asi. Když dáme Lightning Bolt, může Lightning Bolt zranit i mě? Nevím, zkusíme, uvidíme. Wow, může! A jakože hodně. OK, to nebylo hezký. Dobrá, jsme se dozvěděli něco novýho. Friendly Fire tu je. Poslední 2 akce, poslední 3 pohyby. Doraž tohodle a stáhni se. Tak, máme poslední akci s ní a můžeme se hejbat. Já bych možná byl i pro jít sem pomoct. Tady je to špatný. Teoreticky já jí můžu dát ještě akci a pohyb. Jenže 2 pohyb, to znamená popojit sem a... Ha. Ale jo. Ale jo, půjde to. Došla mana, total, bez many, ajajaj, to nevadí, aspoň jsme udělali něco.
Do prkínka. Jsi taky už docela bez many, no, ale co se dá dělat, jako, a ne, použijeme tohle. To si já srandu. Jaj. Poslední akce zbývá tobě, ale to je dobrý, no tak to bylo teda kolo. Zranil jsem si vlastní a ještě jdou tady po mně ve velkým. Au. Tahle nemá manu už, to je pitomý zrovna teďka. OK, pojď sem, hele, potřebujeme všechno. Bum. Nádhera. Ježíš, ona nemůže zasáhnout. Tohle je takový matoucí strašně, že tady, z tohohle síle pozice, já nevidím na tuhle. Že není mimo dosah, ale já ji nevidím, není line of sight. Že nemůžete zpoza rohu. To je takový... nejsem... fanoušek toho zrovna. Ty vole, okej. Okay. Jak to tady uděláme? Já nemůžu útočit na tohle joudu takhle zblízka, já se musím pohnout. Já můžu dorazit tyhle dva nějak. Můžu zabít víc lidí naraz nějakým záhadným způsobem. Můžu se přesunout, můžu zabít tohle. A pak mám impaling shot. Potřebuji být dvě políčka aspoň od nepřítele. Tím pádem tady a můžu na tyhle zasáhnout. OK, takže zabijeme tohle, přesuneme se sem a dáme impaling shot a zkusíme dorazit tyhle, výborně. A jsme bez akce ale, takže se stáhneme, můžeme si ještě jednu akci přidat pomocí tebe, což by bylo fajn. Uděláme to, protože díky tomu já můžu zabít tohle a ty se pak můžeš věnovat ostatním. Přesunout se sem a zkusit dorazit tebe, tebe, tebe a tebe. Krásný. Pak můžeš zkusit někoho, kdo nás bude otravovat. Tebe zranit aspoň minimálně. A ta hnedka ještě k nám přijde k té hradbě. Poškodí. Může být dorazit. A ona bude dělat teďka už minus 40 damage, takže to nebude tak hrozný jako tenhle. Teď tohle bude taky dělat. Ne, ten má jenom minus pohyb, aha, ok, dobrá. Tebe dorazíme. A tebe tady zkusíme nějak... trošku zraní. Dobrý, ty se k nám nedostanou, tyhle nám poškodí trošku hradby, ale to je v pohodě. Co tady? Tady je to špatný. Tady může být sem, za tři pohyb. Dát hymr. Wow. A jít sem. Crash. Dobrá, ještě jeden crash. Wow, toho nezabilo. Crash je slabý docela. Máme poslední pohyb. Já s posledním pohybem se stáhnu. Ten nám nás zautočí a já si dám tohle, což nám přidá, to je armor přidává, ano, 25 armor, takže máme dohromady 39, to je strašně málo, dělá poškození. On bude dávat 18 24 teďka, to by armor měl vydržet, ale ostatní se k nám nepřiblíží, dobrý, tady bychom měli být v pohodě docela. S tím teda ale, že ty bys mohla jít zpátky zase mu tam pomoct, dobrá, trošku, tak jo, ok, cool. Výborně. Au, armor to vydržel. Dobrý. Jsem asi tady, tak. Bum, nejvíc. Hezké, to je. Ještě jsem teda měl udělat tohle. Ono to nejde. Úhlopříčně, to musí být opravdu, tady se úhlopříčně tady nic nefunguje. Jajaja, to je zrada, no. Tak. A... tebe musíme takhle hold. Takhle trapácky dorazit, jinak to nejde. Výborně, tady jsme hotoví.
Hej. Kušníku, máš nějakou manu ještě? Impaling shot by bylo fajn asi udělat. Tohle to dělá 100, tyvo, to by bylo taky dobrý asi. Ty vole. Okej. Okay. Ah. Au. Mimo dosah. No nevím, jak mám ještě jednu tuhle stu. Výborně. Přesuneme se a dorazíme tuhle. Ah, uf. Přežili jsme, krásné, no to jako hnus, jsem si tam zranil toho svýho, to nebude tak, no to není S-ko, to je A-čko, 76 zraněných, ok, všichni vylevlovali, super, to je dobrý. A obrana taky fajn, dobrá, ale jako hrajeme to na easy obtížnost, no, a ještě máme jednoho hrdinu navíc, co se dá dělat. A vlny jsou o 20% menší mimochodem, to je masakr, jak je ta hra těžká, tak na normální v uvozovkách obtížnost. Výborně, spoustu různých duší umučených. Chcete Quiet Night? Oh! Naše, jako ten Haven, ta naše vesnice, nepanikařila, vůbec nepanikařila. V noci, během noci 3 nebo později. Za to dostává taky bonus. Čím dále jste a nepanikaří ta vesnice, tím více duší dostanete. To je cool. Nebo esencí, řekněme. A tomu říkám duše, on jsou nějaký esence. OK, tak my musíme udělat pár věcí. Zatím budeme stále se věnovat téhle denní fázi. Hele, předmět si vezmeme v počátku. Peníze, důl a scavenger camp, jo? Vidíte, tady pasivně dostáváme z dolu peníze a z tohle, takže dostáváme nějaký drobný aspoň a ještě předmět máme. Tak, co tady bude? OK, helma. Nasal helmet. 20 zdraví a jeden akční bod. Ty kráso, to je dobrý. A náhrdelník, ok, minus 13 armor, to není dobrý. Momentum, healing received, no, to je špatný. A obnošená látková zbroj, jeden akční bod, ty vole, tady si dávají akční body, ty vole, ok. Jeden akční bod navíc. Jako máme, všichni mají ty lehký zbroje jenom. Problém je, že jim to sebere armor a dostanou dodge šanci. Dostanete něco, co vám odebírá damage a dostanete něco, co vám dává 9% šanci, že nedostanete vůbec damage. Já jsem vždycky nějaký spíš ten vrabec v hrsti, než holub na střeše. Typ člověka, takže... Navíc, já můžu mít něco, já můžu mít předmět, který nikdo nemá, tím pádem tímhle předmětem něco nahrazuju. Už nějaký bonus dostávám, ale o něco ho vylepším, kdežto tady dostanu úplně navíc bonus. To by mohlo být dobrý. Teď já nevím, jestli ta Charlie může mít ty helmy, nebo kdo to nemá ty helmy. Někdo nemůže nosit helmy. No každopádně já to vezmu, to se jako vyplatí, to rozhodně. Ta Charlie, no, to prčí, tý jsem to chtěl dát. Mimochodem, já někomu můžu dát kuši ještě. Já můžu někomu dát tu kuši, já ji nemusím prodávat, já ji můžu někomu dát. Teoreticky, uvidíme. Komu potřebuji přidat akční bod a 20 zdraví? No nejméně zdraví má Stormy, to je ta naše magička. O její ty kouzla stojí docela dost akční bodů, hele, 2-2-2, 1-2-2-2. To by nebylo špatný to dát, 20 zdraví navíc akční bod, ok, zkusíme to dát jí, no, tak, ok, battle mage. A zatím to necháme bejt, podíváme se tady orákulům, jsme něco splnili. Tady je jakýsi příběh povídání, ale, se nám odhalila, What troubles thee, child? Let me disperse the mist which shrouds thy mind. You've changed. Jo, trošku se změnila, no. Oh yes, what you see, what I... Okay, bla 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 bla. Asi jako nevím koupit. Já nevím, jestli to má nějaký význam, jako úplně příběh v roguelite. I am the mother, I am the daughter, I am the light, I am the
I'm the delight. Ooh. Concentrated on achieving. Okay, blah, blah, blah. Okay. Výborně. Splnili jsme tohle z toho a to je, že přežít noc na nebo pod levelem 0 ty městské paniky. Okay. Tak jsme splnili, takže odemykáme předměty a já, abych pravdu přiznal, nevím, co to znamená to odemknutí těch předmětů. To jako, jestli to je odemknutí předmětů, že je budu moc kupovat v obchodě, že se mi budou začnou objevovat v obchodě, nebo že ty hrdinové možná začnou s tím předmětem, nebo, jako, nebo že dostanu, na, jo, na, že můžu dostat ty předměty na začátku toho dne, nebo nevím, co to znamená. Že jsem odemkl předměty, jo? To samý nevím, co znamená, že odemknu tady Frostmage helmu a tak dále. Pravým tlačítkem, pravým tlačítkem se můžete takhle přepínat. Já potřebuji dát ještě v jediným zásahu 500 damage poškozením na dálku. A odemkne se mi tohle, tady potřebuji, aby hrdina měl 300 zdraví, tady potřebuji přežít noc na levelu 2 nebo níže bez... Jo, si ty městské paniky, to už jsem mu splnil 7x z 10, ok. Dobrá. A postupně odemykáte takovýma těma mini achievementama různý věci, tak můžeme levelovat. To je super, kdo to je? Naše bojovnice. Armor 32, dej to sem. To je jako super, to je hodně super, Armor 32, to je krásný. A denní regenerace, 44, oh yes, please. Dobrá, teď budeme muset léčit. Tak, další perk máme. Mně by se líbil možná další perk. Já mám rád to Swift as the Wind, protože to znamená, že dostanu pohyb za každého zraněného. Mám 5% šanci na regeneraci jednoho. Na regeneraci, pozor, takže nedostanu navíc. Když mám 7 a zautočím, tak nedostanu nic. Ale když mám třeba 5 ze 7 pohybů a zautočím, tak mám 5% šanci, že ten jeden bodík zregeneruju. A ta šance je na každého zraněného nepřítele. To znamená, já jich tím kladivem, tím obrovským útokem můžu zranit technicky vzato maximálně co 8. Když by byli všichni kolem mě, ale ideálně, většinou asi spíš 7 jich můžu zranit maximálně, mi přijde. Nebo jako můžu se k ním probojovat, no jako to já nevím. Možná nastane situace, kdy jich můžu zranit víc, ale je to 3x3 útok jako na políčka, takže, ale já jsem to jedno políčko, že jo, takže 9 jich jako nezraním. No, takže to není špatná záležitost. To není špatná záležitost. Samozřejmě vždycky dobrý je omráčit, omráčení, i když se mi to moc neosvědčilo v minulém runu. Označení to ani ne, propagation, to je mi k ničemu u tebe, Soul Reaper. Zabíjením nepřátel instantně sklízí další ty esence, to je docela asi dobrý jako na farmení, když jedete ty rany, jenom abyste sbírali ty bodíky, že jo, protože o to vám jde, abyste odemkli co nejvíce věcí, protože bez těch odemknutých věcí jako tu hru v podstatě dohrát nemůžete, že jo, musíte odemknout co nejvíce různých těch bonusů a věcí a tak dále, abyste měli nějakou šanci větší. Back protection, když stojíme vedle budovy obrany nebo překážky, dostaneme 60 armor, to není špatný, jako asi ve výsledku jsem tam to tak přemýšlel. Leapfrog to moc nepoužívám. Tady bylo ještě coagulation, tohle bude dobrý. Tohle bude dobrý. Jo, to si dáme. Brnění nebo zbroj je zvýšena o 120% na základě regenerace zdraví. My máme regeneraci zdraví 100, máme regeneraci 44. Takže 125%, to si dáme. Boom. 46, ale schválně kolik? 101! Já, to je krásný. Ježišmarja, to je hezký. To je hezký. To se mi líbí. Tak jo. Další. Dobrá. Kušník, physical damage to ne, resistance mana, mana by byla dobrá, ale jenom o 3 to je slabý, dodge a reroll, ech, wow, fuck, asi kritický zásah dáme, kritický zásah se počítají zvlášť v rámci těch útoků jako hromadných, to znamená zasáhnu 3 lidi, nepočítá se ten útok jako na všechny 3, nebo nepočítá se jako útok jako kritický a tím pádem, že by se počítal na všechny 3 zároveň, ale každý to poškození na každého nepřítele zvlášť se počítá
extra. Takže já můžu dělat ze tří zraněných, můžu udělat dva kritický zásah, jeden kritický zásah, ani jeden kritický zásah, nebo všechny tři, že jo. Resistence k ničemu, dodge, critical, další reroll dělat nebudu, to už mi pak zůstane jenom jedna možnost, tak kritický zásah si dáme. Propagation damage mi k ničemu u tebe. Regenerace z 10 na 18 není špatná, experience z 100 na 110, momentum to je tak ničemu. Tyjo, ale jo, dáme reroll. A daily mana regenerace, to je super, to dáme, to potřebujeme. Paráda. Tak a perky dáme, střelče. Co ti dáme? Úplně nevím, ty bláho. Asi tohle, ten kritický zásah. Zkusíme to dát takhle, uvidíme, já nevím, jestli to je dobrý. To je taková moje mentalita z World of Warcraft, že prostě DPSko má mít kritický zásah a střelci jsou DPSka, takže... Ježíš, to je hrozný. Kouzelnice, ty máš tohle, to je špatný. Já nic není zajímavýho. Magic damage ti zvedneme. Tak, opportunistic, co to je? Apply to the bonus damage of the opportunistic skill effect, to ale nemáme. Nope, to je mi k ničemu. Poison damage, 0 na 10, damage jako taková na 105, critical power, zkusíme reroll. Yikes, to je špatný, jak to bylo minulý kolo dobrý, tak teď je to špatný, jako si critical, dáme critical power. Tím zvedneme poškození, když budeme mít kritický zásah, tak zvedneme to poškození toho kritického zásahu. A jo, tak si zvedneme i tu šanci na ten kritický zásah asi. Já bych potřeboval koupit nové věci nějaký. Zdraví asi není blbý, magic damage, zdraví mají fakt nízký tyhle joudové. Ty když se ke mně dostanou, tak jsem v loji. Dáme reroll. Do prčic. Magic damage. Tyho zdraví. Tak, daily mana regenerace z 6 na... A má 6, to je docela dobrý. Ale na 11 to není špatný. Critical power... A jo, dáme critical power. Boom. A to by dáme co... Ježiš, tam to musím mohl dát to propagation damage vlastně, doprčit, já jsem idiot. Ale multi-hits dáme tady taky. Možná. Protože budeme moc zasáhnout 5 lidí. To dáme. Jo. Tohle kouzlo je multi-hit, jo. Takže to budeme zasáhnout 5. Jsem vůl. OK. Tady jsem měl dát taky tohle. Rozhodně. Škoda. Chyba? No jo, no. Chyba se člověk učí. Tak, prvé obchod. Pojďme se poučit, prvé obchod. Díka mi k ničemu. Fireball scroll, fireball máme. Triple swipe scroll, co to je, to nevím vůbec. OK, look máme. Že bych to dal kušníkovi look ještě extra. To longbow mimochodem, to dává ještě jiný věci než look klasický. Ale kupovat čapku bychom mohli koupit, co to dělá. 4 damage a critical. Našemu kouzel... 4 dodge, ne damage, dodge, critical. Kušníkovi dát čapku, proč ne, asi. Zvednout ten kritický zásah. Lektvar na manu by se možná hodil i... Tyjo, ale plejtvat, já nevím, já ty lektvary moc nerad kupuju, tyhle ty věci. Tak, máme tady nějaký krystaly, propagation, bounces. Tyjo, to je docela šajze, 25 zlatáků to stojí, prodáme to pak jenom za 7, 8%, hele šance na, to by mohlo být dobrý, to dáme tomu, můžu to dát tomu kouzelníkovi? Jo, můžu dát, jeden slot má, dobrý, tak mu to dáme. Tak. Tím pádem to skočí to kouzlo ještě na jednoho člověka navíc a má 8% šanci, že někoho znehybní. To je fajn.
A našemu kouzelníku vydáme teda tohle, ať má ten kritický zásah co největší. Dobrá, takže takhle ty armory, ty jsou příšerný. Musíme léčit, musíme tohle sto. A video je dlouhý až. Já myslím, že to nejdůležitější jsme udělali. Zbytek si necháme zase na příště. Co? Já myslím, že jo. Hejte se, to bude všechno pro z téhle epizody. Já možná něco postavím, můžu něco postavit. Další dům, to mi přidá extra lidi. A můžu armor maker. Armor maker je dobrý, ten mi bude každý den dělat armor. To je dobrá věc, to uděláme. Tak, bum. Bum tata, a to je skutečně všechno. Já moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry The Last Spell. A pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.